Jak se může během pár let z kluka, kterého ze začátku všichni znali jako toho z farmy, stát jeden z nejvlivnějších tvůrců u nás? Jirka Král navždy změnil český YouTube a jeho příběh je fascinující. Proč se rozhodl na dobro skončit po dosažení 1 milionu odběratelů a jak vypadá jeho život dnes? Příběh Jirky Krále se začal psát 5. ledna 1990 v Brně. Vyrůstal s 2 staršími bratry Petrem, Tomášem a mladší sestrou Káťou. Už jako malý měl k videohrám blízko. Petr mu představil Commodore a později i normální stolní počítač, kde Jirka hrál klasiky jako Mafie nebo Gothic. Zamiloval si zejména MMORPG Lineage 2 od jihokorejské společnosti NCSoft. Šlo o takovou alternativu metinu a World of Warcraft. Tehdy ještě nevěděl, že tento koníček brzy přeroste v něco mnohem většího. V Lineage vznikla i Jirkova herní přezdívka Nevia, ale taktéž používal přezdívky jako Axa či Ivan. V tomto titulu utopil stovky hodin. Sám přiznal, že na Lineage byl závislý. Dokonce pamatuje na doby, kdy akorát hrál a učil se do školy. Jirka Král má z dob hraní i nemilou historku. Jeho kamarád si koupil luk za 15 000 korun a Jirka ho poprosil, ať mu ho půjčí. Pokud se v Lineage pustíte do boje s jiným hráčem, riskujete malinkou šanci, že z vás po smrti vypadne item. Jirka omylem udělal plošný útok na všechny okolní hráče a zbytek serveru se do něj pustil. Neměl šanci se ubránit a i přes malou pravděpodobnost luk ztratil. Kamarád po něm chtěl 10 000 korun a Jirka je přes složenku skutečně poslal. Částku zaplatil ze své druhé výplaty na brigádě. Dodnes se zmíněným kamarádem baví a i nadále zůstávají přátelé. Když Jirkovi bylo 16 let, tak si založil svůj první YouTube kanál, na kterém právě nahrával herní videa. Později ho však musel smazat, aby si mohl založit svůj normální kanál. Bohužel, YouTube tak tehdy fungoval. U Lineage strávil dlouhá léta, ale po dovršení 18 už mu na videohry nezbýval čas. Začal totiž pracovat v McDonaldu. Každopádně fastfoodový řetězec znal jako své boty. Před nastoupením na plný úvazek v něm už necelé 2 roky trávil na brigádě. Na střední, kde studoval obor mechatronika, dostal 5 na vysvědčení a musel podstoupit reparát. Máma mu sdělila, že pokud nehodlá studovat, tak ať se naučí pracovat. Po dokončení střední školy se v McDonaldu uchytil. Naplno. V tomhle čase se Jirkův život začal hodně rychle měnit. Ale ještě předtím, představte si tohle. Jste na dovolené tisíce kilometrů od vašeho domova. Zrovna máte v plánu vybrat si místní peníze, ale najednou zjistíte, že vaše karta po vás chce vysoký poplatek za výběr, nebo že s bankomatem vůbec nefunguje. Nevíte co s tím, ale naštěstí si vzpomenete, že se není čeho bát. Protože karta od Revolutu za vás automaticky smění koruny do více než 35 měn světa, a to během pár sekund se skvělým kurzem a ve všední dny dokonce bez poplatku. Co když si ale peníze vyberete a po cestě od bankomatu vám dojde, že jste si v něm zapomněli kartu. Okamžitě se k němu vrátíte, ale je pozdě. Kartu někdo ukradl. I v tomhle případě nemusíte panikařit. Kartu si jednoduše v aplikaci zablokujete a během pár minut si hned objednáte novou. Zároveň máte vždy po ruce novou virtuální kartu, která vám umožní dál platit za tím, co čekáte na svou fyzickou kartu. A aby toho nebylo málo, tak v aplikaci Revolutu si můžete navrhnout svou vlastní kartu a vybrat si z několika typů členství, které obsahují třeba cestovní pojištění a další výhody. Revolut si stáhnete a založíte během pár minut. Na svůj účet si jednoduše vložíte peníze přes vaší kartu, bankovním převodem a Apple Pay nebo Google Pay. Neváhejte a klikněte na první odkaz dole v popise a vyzkoušejte si Revolut s bonusem 250 korun. Děkuju Revolutu za sponzorování videa. V 18 se mu povedlo vybourat na dálnici mámino auto, které mu potom nikdy znovu nepůjčila. Naštěstí nikdo nebyl zraněn, ale kola a podvozek zaplatili nemalou daň. A to bylo, že jsem jel, hodně pršelo, jako, ale hodně pršelo, jako, že nebylo vůbec vidět. No a najednou prostě, že jo, Lukáš kámoš, co si jel vzadu, tak říká, tady zajde doprava na benzínku pro cigára. A jak jsem zatočil do toho pruhu odbočovacího na benzínku, tak pak jsem ušel nevím, třeba 80-70 a když jsem potom zatočil vlastně na tu benzínku, tak se mi vytočili kola, ale vlastně díky aquaplaningu jsem narazil do... Vlastně tam byl jako rantl a ten jsem celý přeletěl, kompletně poškrábal celý spodek, urval přední nápravu a to auto bylo skoro totálka, no. Tak když to pak odvezli do servisu, tak byla oprava asi za 300 tisíc a to auto stálo 450, no. Takže jsem si vydělal a jsem musel na brigádu, no. Jirkovi se ve staronové práci dařilo. Povedlo se mu dostat až na pozici, kdy vedl celý mužský tým a zásobování jedné pobočky. Od šéfa slyšel samé pochvaly a prozradil mu, že pokud u nich zůstane ještě nějakou chvíli, tak se vypracuje až na post manažera.
manažera. I přesto Jirkovi přišlo, že už se nemá jak rozvíjet. V McDonaldu by zůstal další 2 roky a pak by si v roli vedoucího hovil v pohodlném křesle a co by bylo dál. Roku 2009 se tedy rozhodnul přestěhovat do Prahy, i když ho od toho jeho známí odrazovali. Jirka se ale nedal a našel si práci u českého internetového portálu Tiskali v roli administrátora reklamního prostoru. Bavilo ho se učit o reklamě, komunikaci a internetu. Po odchodu jeho kolegy dostal na starosti celý reklamní systém. Pak ale přišla příležitost, která Jirkovi změnila život. Jednoho dne si všimnul castingu TV Nova na reality show Farma. Pořad, ve kterém televizní štáb vzal 12 soutěžících a odvezl je na statek, kde museli hospodařit bez elektřiny a vynálezů mladších 100 let. Jirka znal koncept pořadu od našich sousedů Slováků. Sám ho i sledoval. Nevadilo mu ušpinit si ruce a manuální práce ho vždy bavila. Rozhodl se tak, že se na casting přihlásí. Nova ho roku 2012 vybrala a Jirka se stal účastníkem Farmy. Během show se potkal i s fanouškem, který ho jako první požádal o fotku. Soutěžící měli přísně zakázáno stýkat se s okolním světem, ale když Jirka šel pro vodu, musel překročit silnici a všiml si ho pár, který zrovna okolo místa natáčení projížděl. Zastavili, vyskočili z auta a s Jirkou se vyfotili. Po skončení pořadu se Jirka musel ukrývat doma, protože v televizi ještě běžely poslední díly a on se tak nesměl moc ukazovat na veřejnosti. Nudil se a proto si založil Facebook a Justin TV. Na Facebooku se mu za krátkou dobu podařilo získat 11 000 sledujících, což bylo víc, než měla samotná Nova. Televize ho tak poprosila, aby sdílel finále Farmy, protože by se tak mohlo dostat k více lidem. Jirka po skončení show streamoval na Justin TV, neboli dnešním Twitchi, kde odpovídal na otázky fanoušků. Jirkovi bylo jasné, že teď má perfektní příležitost poznat svou komunitu více zblízka a z toho důvodu se rozhodl, že se naplno pustí do YouTube. Přemýšlel nad tím, jaké si má vybrat jméno kanálu. Nakonec nezvolil Nevia, ale své vlastní jméno Jirka Král. Ve svém prvním videu poděkoval fanouškům za sledování na Facebooku. Ti mu pomohli i rychle nabrat prvních pár tisíc odběratelů. Čau, tak jsem konečně venku. Skončilo natáčení, jsme venku už všichni, Farma je dotočená. Chci vám jenom říct, že jsem hrozně rád, že vás na Facebooku na mé fanpage je teďka 11 000, což je super, to jsem nečekal takovéhle číslo. Točil krátké skeče, vtipné scénky z Farmy nebo videa s výhercem celé show Michalem Páleníkem. Když nadále nevěděl, co by vyzkoušel, zavítal na YouTube a zaujal ho jistý Pedro. Jirka se podíval na jeho let's play z Minecraftu a zprvu nechápal, jak to může někoho bavit a proč si to nezahraje sám. Minecraft si stáhnul a zjistil, že o něm nic moc neví a netuší, jak se co dělá. A tak zavítal zpátky na Pedrův kanál. Koukal se, jak se staví automatické farmy, redstone obvody a kraftí všelijaké recepty. Ani se nenadál a rázem dokoukal celou Pedrovu Minecraft sérii. Narazil i na Pedrův vedlejší kanál, kde sdílel své covery na písničky. Kanál neměl moc sledujících a tak Pedrův cover na My Hero od Foo Fighters sdílel na Facebooku. Pedro a jeho manželka Jirkovi fandili na farmě. A jakmile se Pedro dozvěděl, že ho Jirka přesdílel, dal se s ním do řeči. Potkali se spolu na TeamSpeaku 20. ledna 2013. Pokecali spolu a zahráli si Minecraft. Další den se Pedrovi narodilo jeho první dítě. Pedro nebyl jedinou známou osobností, která Jirkovi v reality show držela palce. Oblíbil si ho i DJ Vitch a pozval ho na pár svých koncertů, což ještě bude podstatné později ve videu. Jirka se i nadále bavil s Pedrem a ten ho sebou vzal na moravský CraftCon 2013 v Brně. Měl zrovna jedno volné místo na pokoji a Jirka kamarádovu nabídku nadšeně přijal. Jirka tehdy ještě nebyl tolik populární jako dnes a akci si díky tomu mohl pořádně prohlédnout. Objevil se i v pozadí rozhovoru s Housem. Na CraftCon ho překvapilo, jak fanoušci s youtubery komunikovali a interagovali. Znali je, ptali se jich, co bude v dalším videu, nebo jim sdělovali, co by rádi viděli příště. Za Jirkou také přišlo pár lidí, ale povětšinou věděli, že to je ten kluk z televize a neznali pořádně ani jeho jméno. Jirka si se svými fanoušky přál vybudovat podobný vztah a vytvořit si vlastní komunitu. Chtěl, aby ho lidi znali a ukazovali si na něj jako toho z Farmy. Pedro mu tehdy poradil, aby taky zkusil natáčet Minecraft a Jirka si to vzal k srdci. Hned o pár týdnů po brněnském CraftConu vyšel první let's play z kostičkovaného světa, který začíná ikonickým pozdravem Ahojda. Ahojda, já vás zdravím, já se jmenuji Jirka a vítám vás u úplně prvního let's playe, a to na hru Minecraft.
tu dobu Jirka stále pracoval v Tiskali a dařilo se mu. Měl pod sebou celý tým, který se zaměřoval na reklamu. Také domluvil velkou spolupráci se Skypem, který Tiskali zastupovalo v Česku a na Slovensku. Jirka se však opět začal cítit uzavřeně a zdálo se mu, že se nemá kam posouvat a vyvíjet. Naštěstí YouTube ho začal bavit. Tvorbou videí trávil celé odpoledne, noci a videa následně nahrával další den v práci. Jak je ale možné, že se tyto videa tak rychle uchytily? Jirka převážně dokázal zaujmout svým komentářem a epizody vydával konzistentně. V Minecraftu se taktéž soustředil na realistické stavby, což u nás nebylo zvykem, a rychle si tak našel vlastní publikum. Budoval hradby, vesnice a soustředil se na středověkou tématiku, která krásně seděla k jeho jménu. Natáčel i jiné hry, jako právě Lineage 2, The Sims, Alien Isolation nebo League of Legends, odkud pocházelo jeho první video s gamerem. Společně se poznali na TeamSpeaku Minecraft serveru Survival Games, kde si zrovna gamer jako majitel serveru povídal s fanoušky. Jirka se přidal a s youtuberem si rychle sednul. Zpočátku mu neprozradil, že to je ten kluk z televize. Tomu řekl až později. Jejich společný hovor na TeamSpeaku značil začátek dlouholetého přátelství. Jirkovi krom věrohodných staveb pomohlo i streamování. Jako jeden z mála se nebál živého vysílání a vrhnul se do něj po hlavě. Díky tomu si získal další fanoušky a brzy vyletěl do vyšších čísel. Dokonce o letních prázdninách 2014 vysílal 24 hodin v kuse. Stream měl nabitý program a tehdy tento koncept byl neobvyklý. Krátce poté získal 100 000 odběratelů a natočil speciál, ve kterém vyprankoval svou mámu. Dostal jsem tlačítko. Jaký tlačítko? No, tlačítko. Nerozumím. No, dostal jsem tlačítko. Z Jirky se pomalu začala stávat místní celebrita. V tenhle moment nebylo cesty zpět a čekalo ho jedno z nejdůležitějších rozhodnutí. Netrvalo dlouho a Jirka odešel ze své práce v Tiskali. YouTubem se dokázal živit a měl pocit, že mu to umožní se více vyvinout než jeho dosavadní práce. V Tiskali mu říkali, že je blázen, ale Jirka si to nenechal rozmluvit. Mámě první 3 měsíce ani nezmínil, že plně přešel na YouTube. Když však viděla, že nemá nouzi o peníze, přestala se o něj bát. Jirka se dostal i do komunity youtuberů a seznámil se s celou tehdejší Minecraftovou scénou. Natáčel tak s Pedrem, Housem, Mentem, Gogem, Gordym a samozřejmě gamerem. Všichni společně natočili sérii Crafting Dead, kde se rozdělili do týmu a snažili se ve světě zombíků porazit ostatní. Nicméně Jirka nezůstal pouze u Minecraft youtuberů, seznámil se s ostatními z herní scény. V březnu 2015 vyrazil na e-sportový turnaj Intel Extreme Masters do polských Katovic. Nejel sám, ale s partou youtuberů, která obsahovala Vedryho, Artexe, Flygana, Herdina či kluky z Mad Bros. Jirka dlouho snil o spolupráci s Red Bullem. Dostával nabídky o všelijakých energetických nápojů, ale stál si za svým a odmítal je. Společnosti si klepali na hlavu. Red Bull totiž nikdy nespolupracoval s žádným youtuberem, pouze s pár vybranými osobnostmi ze sportu a kultury. O tomto si povídal i s jistým mužem, kterého poznal právě v Katovicích. Ukázalo se, že pracoval pro Red Bull a slíbil mu, že sponzorství zařídí. Jirka si prvně myslel, že si z něj dělal srandu, ale netrvalo to dlouho a s vysněnou organizací si plácnul. Spolupráce s Red Bullem byla specifická v tom, že rakouská společnost neplatí penězi, ale zážitky. Jirka se tak například mohl proletět v letadle po boku těch nejlepších českých pilotů. V roce 2015 se odehrála ještě jedna zásadní událost, a to první youtubering, na jehož konání se Jirka nemalým dílem podílel. Nevyhovovalo mu poslední Four Fans, kde padly všechny peníze na pozvání známého amerického youtubera a komika Tobaskuse. Ostatním youtuberům bylo sděleno, ať žádné peníze nečekají a mohou být rádi, že je vůbec pozvali. Jirkovi se tento přístup nelíbil a tak společně s Getboostem dali dohromady festival youtubering, kde youtubeři dostávali férově zaplaceno. Po festivalu si zbalil kufry a s Gogem se vydal na americkou obdobu youtuberingu v daleko větším měřítku jménem VidCon. Setkal se tam tehdy se začínajícím Casey Neistatem. Každopádně zpátky v Česku na Jirku čekala nemilá zkušenost. Na akci 4Fan se dostal do kauzy se známým streamerem Fatty Pillowem. Vše začalo, když se Jirka na eventu potkal s Herdinem. Jakmile Fatty ho Herdin spatřil, věděl, že to nedopadne dobře. V této době se totiž spolu předháněli na Twitchi a Herdin si myslel, že za ním Fatty přijde a bude s ním chtít něco natočit anebo ho zesměšnit. Jirka mu poradil, že kdyby se to náhodou stalo, ať ho prostě ignoruje a hraje, že ho nezná. Byl tady ale jeden háček. Fatty nešel za Herdinem, ale za Jirkou. Jirka učinil přesně to, co radil Herdinovi, a vzniklo tak video, kde Fatty Pillow pošlapal podpis od Jirky Krále. Pro koho? Pro Fattyho. Fattyho, jestli no.
Pro faktyho! Pojď, bratře. To je jméno. Pro fakt debilo, ale takhle. Jo, to jsi nejhodnější. Díkot. Chvíli po tomto incidentu se Jirka rozhodl uspořádat charitativní livestream. Vybral přes 300 tisíc korun a věnoval je dětské nemocnici v Brně. V následujících letech uspořádal ještě další dva, na kterých vybral přes 1 000 000 korun. Mimo to ještě pomohl své sestře Kátě rozjet její vlastní YouTube kanál Svět podle Katky. Na jaře 2016 začal vydávat vlastní komiks, na kterém spolupracoval společně se svým bratrem. Jelikož Jirka je dysgrafik a dyslektik, psát komiks mu moc nešlo, a tak vyprávěl své příběhy bráchovi, který je sepisoval a následně posílal grafičce. Komiks byl kompletně bez reklamy, za což se mu na úřadě vysmáli. Ale Jirka dodržel své slovo a v jeho časopise se neobjevila jediná inzerce. Kdy Jirkovi naopak inzerce způsobila problémy, bylo v době, kdy chystal nový merch. Společnost, která Jirkovi zařizovala oblečení, náramky a další propagační předměty, mu nabídla, jestli by nechtěl udělat povlečení se svou fotkou v životní velikosti, protože je o to prosili fanoušci. To Jirka rázně odřekl a prohlásil, že by přistoupil maximálně tak na polštář. Tak vzniknul polštář s hashtagem Spím s Jirkou, což nebyly úplně nejlépe zvolená slova a v té době za to byl silně kritizován. Uznal chybu a prodej polštářů zrušil. A je pravda, že u toho polštáře jsem to úplně pod kontrolou neměl, takže se takhle zruší a uznávám, že tohle byla chyba, takže polštáře už od dneška nejsou v prodeji a prostě se to zruší. Jirka byl celkově obviňován za to, že je příliš komerční. Každopádně nikdy se spoluprácemi netajil a spojoval se akorát se společnostmi, které sám používal. Co se obsahu týče, Jirka začal streamovat GTA 5 online s gamerem a dalšími youtubery, díky kterým vzniklo mnoho úsměvných momentů. Jirka ale zářil na více místech, třeba i na filmovém place, když si zahrál vedlejší roli ve filmu Jana Hřebejka, Zahradnictví nápadník společně se Shopaholic Nicole. Také se dočkal vlastní hry Jumptuber na platformě Gamey, pro kterou dělal ambasadora. Avšak jednoznačně nejvýznamnější událost značilo otevření Zetka v 3. patře obchodního domu Kotva 17. listopadu 2016. Při volbě jména se inspiroval generací Z, pro které byl tento prostor postaven. Zetko poskytovalo Xbox konzole, virtuální realitu, poličky s merchem a kavárnu. Jirka se v Zetku rozhodl udělat něco, co by většině youtuberům bylo proti srsti. Přidal vlastní studio s prosklenou stěnou a fanoušci ho tak mohli pozorovat přímo při natáčení. Jirka byl nepředvídatelný a nikdy jste pořádně nevěděli, co od něj čekat. To taky potvrdil s novou spoluprací v dubnu 2017. Podobně nedobytně jako Red Bull se zdál i McDonald. Jirka se o McDonaldu zmínil v rozhovoru v DVTV a krátce na to se mu ozvali s nabídkou spolupráce. Jirka k McDonaldu měl už jistý vztah, protože pro ně několik let pracoval a přál si mít vlastní burger nebo restauraci. A jedno z těch přání se skutečně naplnilo. Nešlo to ale tak jednoduše. McDonald tehdy přísně zakazoval na jejich produktech ukazovat jakákoliv loga, až na Coca-Colu a Olympiádu. Nakonec se však Jirkovi ozvali, že by mohli něco vymyslet a zařídit mu vlastní burger. Jirka měl další podmínku, a to, že burger bude stvořen podle něj. Vzniknul tedy cheeseburger fresh bez rajčete, přidanou slaninou a deluxe omáčkou. Tedy stejný burger, který si Jirka dělával po práci, když ještě v McDonaldu pracoval. Na každý burger připadla nálepka s Jirkovým jménem. Jirka měl ještě jedno přání, a to aby nad měkké i přidali korunku. A fastfoodový řetězec tak učinil. Jirkovi se úspěšně povedlo dostat své logo na výsledný produkt. Ku podivu Jirka nechtěl, aby se burger kdekoliv propagoval a zmínil se o něm akorát na svých sociálních sítích. Také měl jít do provozu 1. dubna, protože kdyby to náhodou nevyšlo, mohlo by být fiasko smeteno ze stolu slovem apríl. Jirkův burger byl v prodeji celý duben a o žádné fiasko se nejednalo. McDonald's si připravil přes 150 tisíc nálepek a po 14 dnech se museli dotisknout. Jirka udělal chybu, že si za spolupráci vzal fixní částku a ne procenta z prodeje. Kdyby sáhl po procentech, byl by o 1 000 bohatší. Později burger obměnili Tasty omáčkou a dodnes se v McDonaldu prodává, akorát pod jménem Tasty Cheese. Zdálo se, že Jirku nikdo nedokáže zastavit. Bohužel, jeho konec byl blíž, než si v té době diváci mysleli. V
srpnu 2017 se Jirka vydal na Aljašku a zjistil, že mu natáčení videí vůbec nechybí. Začal přemýšlet nad tím, že skončí. Blížil se k milionu odběratelů. Dostal nápad, že Milník oslaví posledním videem na kanále vůbec. Shodou okolností úplně stejný nápad dostal i jeho bratr Petr, který mu s YouTubem pomáhal. Dali se do práce a začali natáčet dokument Byl jsem YouTuber. Natáčelo se skoro rok a o Jirkově konci téměř nikdo nevěděl. Věděl o něm pouze brácha, se kterým video plánoval, a ještě o něm věděla Jirkova přítelkyně Kao, hudebník Jaroslav Beck a Erik Mildík z Viral Brothers. Netušila o něm máma, sestra a ani gamer. Během posledního roku na YouTube Jirka ještě stihl pár projektů. Založil si vlastní podcast Clickbait o marketingu, sociálních sítích, trendech a influencerech. Podcast natáčel dohromady se svým bratrem. S ním založil i herní webový portál Vortex, který svěřili do rukou Jiřímu Bigasovi, Zdeňku Princovi a Petru Strekerovi. Mimo to Jirka objel pár škol a připravil si přednášky o bezpečnosti na internetu. Poté kontaktoval T-Mobile s nabídkou na kampaň Buď safe online. T-Mobile však chtěl přes projekt propagovat své produkty, což se Jirkovi nezamlouvalo, a tak s nápadem zavítal do Avastu, se kterým se už domluvil. Vzniknul tak celý web o bezpečnosti na internetu a Jirka se vydal ještě do více škol. Předtím, než Jirka vydal svůj dokument, tak stihl překvapit slovenského youtubera Exploiteda na semifinále Ligy mistrů v Mnichově. Věděl, že Exploit jako zarytý fanoušek Realu Madrid by byl z nadcházejícího zápasu s Bayernem nadšený, a tak mu udělal radost. Taktéž změnil život začínajícímu streamerovi a Fortnite hráči Alkanovi, když mu daroval 20 000 korun živě. V minulosti si s ním Jirka pár her zahrál, poznal ho a chtěl mu při začátcích pomoct. Video má ke dnešnímu dni přes 3,5 milionu zhlédnutí. Děláš si srandu? Nemyslíš vážně tohle? Během toho všeho probíhalo natáčení Jirkova posledního videa. Když s bratrem přemýšlel, kdo by jim udělal hudbu, v rádiu v autě se zrovna pustil song Aliens od DJ Viče. Jirkovi to okamžitě vnuklo nápad a napsal mu. Vič se na to zpočátku moc netvářil, nechtělo se mu dělat hudbu pro nějakého youtubera. Ale když mu prozradil, že jde o jeho poslední video, Vič Jirkovi sdělil, že by to pro něj byla čest, a šel do toho. Jirka s ním přidal fotku na Instagram a mnoho fanoušků si tak myslelo, že speciál za milion bude písnička. Nemohli ale být dál od pravdy. Premiéra pro Jirkovu rodinu, kamarády, youtubery, dlouholeté partnery a sponzory se odehrála týden před vydáním pro veřejnost. Do té doby měl Jirka ještě čas couvnout, ale neučinil tak a dokument pustil. Mnozí to nechápali, ale jiní ho podpořili. A třeba Pedro s Gamerem i brečeli. Gamer se následně Jirky ptal, proč mu to neřekl. Jirka proto ale měl dobrý důvod. Jelikož si byl s Gamerem velice blízko, věděl, že právě on by byl jediný, kdo by Jirkovi konec dokázal vymluvit. Proto to před Gamerem skrýval. 2. září 2018 se dokument Byl jsem YouTuber zveřejnil na Jirkově kanále. Podobně jako když se odstěhoval z Brna do Prahy nebo skončil v Tiskali, i nyní potřeboval změnu, která by mu pomohla se rozvinout, a to pro něj představovalo konec s YouTubem. Zetko zavřel i komiks ukončil knihou s výběrem toho nejlepšího, co se v jeho časopise ukázalo. Jeho zapojení do sociálních sítí tím ale nekončilo. S bratrem Petrem založili Social Park, společnost, která se soustředí na správu sociálních sítí a tvorby obsahu pro jejich klientelu. Jirkovi se ozvalo i několik stávajících youtuberů a pomohl jim s tvorbou. Také pokračoval s Buď safe online. Dnes žije se svou manželkou Kao a už má 3 syny, Davida a dvojčata Lukáše a Jakuba. Zůstal taktéž aktivní na svém Instagramu, kde se svými diváky dodnes sdílí svůj život. Vypadá to, že se Social Parkem nehodlá končit a udělal krok správným směrem. Jirka Král dokázal navždy změnit YouTube a youtubery v Česku. Byl jeden z prvních, kdo se u nás nebál YouTube pořádně monetizovat a ve spoustě místech otevřel dveře novým tvůrcům. Zůstává tak otázkou, jak bude vypadat jeho další životní etapa. Budu rád, když zvážíte odebírání tohoto kanálu, a vidíme se zase někdy příště.